Dnes mezi námi vítám Martina Hasmana. Dobrý den. Pokusím se Martina velmi stručně představit. Martin Hasman je podle mého muž mnoha profesí, osobností a specializací. Vyznačuje se tím, že ho všude doprovází červená vozila. Pokud vám ji v průběhu přednášky bude ukazovat, dávat, tak věřte, že si vás zároveň bude fotit a vystavovat na Twitter. Pan kolega Hasman je inženýrem, vystudoval školu, která má zkratku VŠCHT, je to tak? Což je Vysoká škola chemicko-technologická, specializace nebo obor biochemie. Už jste si o Martinovi něco zjišťovali, tak jste se dočetli, že to je geek, novinář, člověk, který stojí za několika projekty typu HTML5, zbroják a další oblasti. A společně s Jirkou Štrblíkem, tady jsem ho někde viděl, pracují na Twitter románu. Já jsem Martina potkal poprvé, kdy to bylo, v červnu, v květnu, jsme se jako poznali více, no, někdy o půlnoci nebo ve dvě ráno jsme spolu tancovali na Kissfestu. A fandil jsem ti na fotbale. A tak to bylo tak jako virtuálně vzdálce. A Martin tehdy při tom tancování říkal, že má takový jako zajímavý formát, kterému se říká hackathon. A že by byl rád, aby někdy něco takového vzniklo i tady v Brně, spolupráce IT a knihovníků. A věřte, nevěřte, díky Martinovi a dětskám z Brnogu.cz v úterý máte možnost se do takového hackathonu zapojit. Tak to je ten člověk, který zatím, to je ten duchovní otec, který zatím stojí. Konec řešení, Martin Hasman na něco ke geolokaci. Pěkně se bavte. Pěkně odpoledne. Tak, já děkuju za představení, už se já nemusím představovat. Geolokace bez legrace, doufám, že ten nadpis lže a nebude to tak úplně 100% bez legrace. Úplně na začátku bych se zeptal, bych měl představu, kolik z vás tady používá Foursquare. Zvedněte ruku. Tady trošku. No, tak jako desetinka asi, to je dobrý. Kolik z vás ví, co je to Foursquare? Ještě zvedněte ruku. Prakticky všichni. Tak to je výborný. Či já ho tady nebudu úplně představovat, byť budu mluvit o něm a nejenom o něm. Budu mluvit o geolokaci, na který je Foursquare postavený, ale nejenom on, ale spousta dalších služeb. A úplně na začátku vám ukážu krátký video, který se jmenuje Mark Your Territory, který představuje jakousi parodii na Foursquare, respektive jak vypadá Foursquare v říši živočišné a v říši lidské. In the world, there are organisms and there are places. Over millions of years of evolution, a complex system arose in which most creatures make claims to these places by using universal information messages like this. They check in, prosím. As humans developed language, we began to leave this rich system and focus solely on intra-human communication. Now the way that we make a claim to a place is like this. Yeah, this is my McDonald's. But how can you have true ownership of a place if most of the neighboring organisms know nothing about your claim? Moreover, have you really made a claim to the actual location, or simply claimed part of its virtual copy? So now, as an initial attempt to repair this rift between the physical and digital worlds, I've developed a new system for claiming areas called Mark Your Territory. First, each individual carries around a set of enhanced business cards. The poking end lets you literally stake claims in naturalistic environments, and the adhesive backing enables its use in more urban settings. To activate your check-in, you must physically travel to the destination.
connect the marker to your portable device. And effectively urinate onto it and the surrounding location. As in nature, the quality and thought put behind your act influences several characteristics of your claim to this territory. First, mark your territory translates the total amount that you've peed into a gradient of digital check-in ratings on Foursquare. If you manage to fully wash off the silver coating, others will learn more about your claim to this territory. Additionally, the pH of your pee is measured, leaving an unbiased profile about your diet for others to examine. Since the markers are fully decomposable, everyone must work hard to maintain their ownership of a particular venue. The markers also come bundled with internal seeds and dirt. These are activated with each physical check-in. Particular plant species are matched to every individual, and the collective growth of these plants around an area echoes the individual's influence upon the future of this environment. Instead of just regressively shunning the digital world, or severing our connections to the physical environment, this system works by tying together the physical sensing capabilities of an Arduino with the digital interconnectivity of an Android smartphone. Now, not only can other organisms detect a human's digital presence, but these creatures can also send physical messages into the digital realm. Please visit our website to learn how you can start physically checking in to your favorite places today. Takže tohle byla samozřejmě parodie, ovšem nikoli bez nějaký základní myšlenky. My kdybychom se podívali vůbec, jak ta geolokace funguje, nebo jak funguje Foursquare, tak jako zjistíme, že co si na tom udržování teritoria nějak, byť ne takhle přímo, ale nějak podvědomě tam je. A já bych tady na chviličku odbočil k sociálním sítím, k Facebooku a k tomu, co dneska bereme jako samozřejmě. Tady nastal jistý trend, který trval asi 10 let. Ti mladší z vás, nebo ta starší generace před váma, který už přišlo těch prvních sociálních sítí, si zvykli, že si jeden rok vytvořili profil na nějaký sociální síti. Teď za rok ta sociální síť upadla, objevila se nová, tak ten starý profil mazali, přešli na novou síť. Za rok zase na novou síť. A tohle udělali třeba pětkrát. Přešli MySpace a všechny ty sítě. A nebo se objevil Facebook a oni říkali, no tak vydrží rok, dva a zase půjdeme jinam. No Facebook to je už od roku asi 2005 a je tu pořád a najednou ten trend skončil. Ono totiž bylo tak, že ty původní služby, ty původní sociální sítě pořád hledali, co si hledali, nejenom to, jak udělat tu sociální síť dokonalou, ale hledali, jak vyjádřit jakousi podstatu, která bude sloužit tomu, co my už máme v sobě v našich životech. My sice říkáme, že Facebook nás nějakým způsobem mění, děláme něco jinak, ale ono Facebooku se asi nejlíp podařilo vyjádřit to, co už nějakým způsobem je v nás. Tady existuje krásná knížka, která se jmenuje Connected, která je o sociálních sítích, ale byla napsaná před vznikem Facebooku. Tadyž popisuje sociální sítě v lidské společnosti, které fungovaly stovky let, tisíce let, a velice nápadně zdůrazňuje a objevuje to, co my třeba nebereme za tak moc důležitý, ale co nakonec můžeme najít ve Facebooku. Ku příkladu, nevím, jestli jste slyšeli o šestistupních odloučeních, to asi jo, o tom, že mezi dvouma lidma na planetě v průměru existuje šest spojení přes různý lidi, než se spojí, ale existuje něco, čemu se říká tři stupně vlivu. A tomu se říká, že každá osoba z nás má vliv na ty osoby, s kterýma je v kontaktu, třeba já mám dneska na vás, ale nejenom takhle přímo, to je jenom jeden stupeň. Ještě vy se další dny budete bavit se svými kamarádama, třeba o týhle přednášce, takže já mám vliv i na ty vaše sociální vazby a tam to neskončí v průměru, když se měří vliv, tak to jde ještě o jednu vazbu dál. Samozřejmě někdy by to je o něco míní, někdy víc, ale osobně se mluví o třech stupních vlivů, které jsou nějak důležitý a charakteristický skrz lidskou společnost. Třeba statisticky byste našli ve většině případů, pokud si někdy najdete vašeho životního partnera, vaši životní lásku,
tak už předtím se nacházel ve vaší sociální síti do 3 stupňů. Protože velmi málo kdy se ten vážný vztah opravdu navazuje tak, že se vůbec neznáte, potkáte se v baru. Zpravidla vás představí nějaká kamarádka nebo se potkáte nějakou akci a už nějaký ty vazby před váma byly. Z toho třeba i plyne to, že strašně záleží na tom, jakou vy tu sociální síť ve vašem životě máte. Vy se narodíte a máte ji nějakým způsobem kvalitní. Podle toho, jak vám ji vytvořili nebo jak jste ji zdědili od vašich rodičů, během vašeho života ji budujete, vylepšujete, chodíte na vysoké školy, do zaměstnání, kde můžete tu síť nějakým způsobem rozšířit. A tím pádem můžete mít větší možnost najít nejenom přátele, ale třeba i onu lepší životní lásku, když takhle řekneme. Tohle fungovalo tisíce let a funguje pořád před Facebookem. Facebooku se jenom podařilo to nějakým způsobem vystihnout, zdigitalizovat. Někdy nám to připadá úplně divný v té digitální podobě, ale je to tak, takhle nějak jsme se chovali už předtím. Kdybych se teďka jakoby vrátil k té geolokaci, tak geolokace není tak daleko, tady je řekněme úplně někde na začátku, jako kdyby jsme byli tak 5 let před Facebookem, kdy to jsou první kručky k čemusi, co opět vychází z nás lidí, určitě nějaký to, tady to hlídání teritoria, jakou v nás je, se stačí podívat na dva sourozence v jednom pokoji, jak se hlídají teritorium. Samozřejmě otázka, jestli to ten Foursquare nějakým způsobem postih dobře, anebo ne, to my nevíme. Ani nevíme, jestli se ten Foursquare uchytí jako Facebook. Je klidně možný, že za rok budeme zdrhat nějaký jiný a lepší službě, za další rok další. Ale ukazuje se, že geolokace a geolokační sociální sítě jsou jakýsi nový trend, který tady s náma dlouhodobě zůstane. Tohle to je teda potvrzení opravdu, že ta potřeba toho check-inu jako kdekoliv je někdy hodně důležitá a nejenom u psu. Já teďka přejdu dál. Samozřejmě Foursquare znáte, ale na Foursquare je navázána spousta aplikací a taky spousta her. Jednou z těch her jsou Monopoly na Foursquare. Já vám opět pustím krátký video, který představuje. Jedná se o hru Monopoly, kterou pravděpodobně znáte, akorát, že ji můžete hrát přes Foursquare pomocí vlastně terénu vašem okolí. We all love board games, but when was the last time you actually played one? We increasingly prefer our entertainment to be social, interactive, and to keep up with us. In order to bring board games like Monopoly back to life, we introduce Metropoly, a gaming app which uses Foursquare to make you the game piece and your city the board. After the app is downloaded, you can link directly to your Foursquare information. Everyone starts with $100,000 in their bank account. When you arrive at a building that has not yet been bought, you have the option to purchase it if you have enough money. From then on, every person who checks into your property on Foursquare pays rent to you and your earnings increase. In order to keep your property, bills must be paid weekly. You continually buy and sell properties based on their profits and, if managed wisely, your earnings will grow. Only those who master the game and earn top dollar can achieve the ultimate goal, buying the most popular locations in their city. Buy, sell, and trade your city with Go to metropolygame.com for more information. Tak, tahle ta hra nebyla úplně naprogramována v téhle podobě, jak ji tady vidíte, ale ve velice podobné podobě, není to jenom tak graficky bohatý, vypadá to takhle, jmenuje se to Four City. A jaký to má dopad? Tady koukám, je to trochu vysvícený, tak možná tady úplně nevidíte, že tady je mapa Kisku a vašeho okolí. Tady možná i nevidíte to, že já jsem si koupil asi před týdnem Kisk. Takže zase kdykoliv se tady kdokoliv z vás čekne, tak já z vás mám peníze. Tím bych měl tady soukromý požadavek, kdo se z vás tady ještě neček dneska, tak se prosím velice rychle čekněte, je to strašně důležitý. A svým způsobem se na to můžeme podívat tak, že vy, teda, co se tady čekujete, jste se stali herníma figurkama na mojí deskové hře, aniž byste o tom věděli. Nebo stejně tak já můžu být figurkou na deskové hře někoho jiného.
A to myslím jako doslova, jako dokonce aniž byste by s tím mohli něco dělat, když tak řekne, můžete maximálně přestat používat Foursquare, ale to je asi tak všechno. To je taková zajímavá věc, vůbec tahle přednáška geolokace se bude trochu týkat i soukromí a osobních práv, takže já na to budu různým způsobem narážet a trochu provokovat. Takže já samozřejmě to nekončí tím Kiskem, já jsem tady koupil i několik kaváren a čelven v okolí, takže já vám pak dám seznám, jako kam máte pravidelně chodit. A naopak jsou zase jako kavárny a čajovny, který koupili nějaký konkurenti, tak to bude druhý seznam, kam chodit nesmíte, protože to by vydělávali oni a to já nechci. A jedno místo, kde se vůbec nesmíte čekovat, je hlavní brněnský vlakový nádraží, protože to koupil jeden můj tady největší český sok, který se mě snaží hrozně dohnat, tak jako tam se prosím vás už nečekujte vůbec. Všimněte si, že opravdu jako já v tohoto chvíli s vámi jednám jakoby s herníma figurkama, a to neskončí jenom touhletou hrou, takový her je víc. A jenom abych tady zdůraznil, tady spousta lidí říká, že Foursquare používá relativně málo lidí, takže to bude k ničemu, to byl jeden argument. Tady tuhletu hru může hrát i ten, kdo nepoužívá Foursquare. V podstatě postačí, aby se na Foursquare čekoval dostatečný počet lidí, aby vytvářeli ty data, ty peníze, a my ostatní se nemusíme čekovat, my s nima můžeme už jenom hrát. Funguje to podobně jako na Wikipedii, kdy se říkalo, nikdo nebude tu Wikipedii editovat. Ono se našlo vždycky pár dobrovolníků, kterou tu Wikipedii editujou, byť je to třeba jeden z tisíce a těch tisíc lidí tu Wikipedii pasně čtou, podobně k něčemu takovému zdá se i míří Foursquare, těch pár lidí, kteří se čekujou, vytvářejí nějaký užiteční data, v tomhle případě teda užiteční čistě pro zábavu, ale v jiných případech opravdu užiteční, a ty ostatní z toho můžou nějakým způsobem těžit. Takže i tenhle ten poměr podobně jako na Wikipedii, tady na Foursquare zdá se objevuje. Já bych se tady ještě vrátil úplně k začátku počítačových her, který vy tady asi už nepamatujete, ale všichni, kdo jsme viděli první počítačové hry, jsme byli absolutně v šoku, myslím, že se shodneme, když jsme viděli první hru, ve které po sobě můžete s kamarádem střílet. No, vy můžete zastřelit kamaráda, on v té hře padne, válí se v kaluži krve, a my jsme na to dívali, co to je. A teď jsme jako nevěděli, co to udělá. Pak jsme si zvykli, dneska už se to bere jako normální, ale byla to jakási změna. Pořád se spekuluje, jestli to je správně, nebo není správně, k tomu já se nedovedu vyjádřit, ale byla to jakási si změna. Nyní teda, ale pořád se to odehrávalo ve virtuálním světě, ve světě za tu obrazovku. V tuhleto chvíli nastal druhý level, kdy v zásadě já jakoby jsem si z vašich životů tady udělal tu herní figurku, ale už se to neodehrává jenom za tu obrazovkou. Já opravdu jako vydělávám na vašem reálném životě. A to opravdu už funguje teďka. Jako, jo, to si už je dobrý uvědomit, to není žádná budoucnost. Už teďka nastává ten stav, kdy vy můžete něco dělat a někdo jiný, který je napojený na ty data, co vy generujete, může sedět a bavit se u té obrazovky. Je to velice zvláštní. Opět, nevím, co si o tom mám myslet, je to dobrý nebo špatný, nevím. Je dobrý věc, že tohleto teďka nastává. Jo, tady je opravdu ta ukázka, kdy teda se z lidí stávají ty živý herní figurky. A máme tady nový termín, který se mu říká augmented reality. Dřív jsme znali termín, kterému se říkalo virtuální realita. To bylo u těch počítačových her. Šlo jednoznačně odlišit, kdo jsem já, tady stojím, a co se odehrává v obrazovce toho počítače. To je virtuální realita a byl tam veliký rozdíl. Augmented reality, v češtině rozšířená realita, je cosi mezi. To je opravdu realita, která je reálná, my jsme všichni tady, ale je rozšířená o cosi. Je rozšířená o to, že tím, že se my tady čekneme, já vydělám peníze na některých z vás. Může to být rozšířený i mnoho dalších věcí, ukážeme si pak další aplikace. Neodehrává se to ve virtuálním světě, odehrává se to v tomhle světě, ale má to jakousi virtuální složku, ale ty světy se nedají oddělit. Jo, už opravdu se totálně setřá ta hranice, co je virtuální a co je reální, a tomu se říká augmented reality.
Někdy se to zobrazuje tímhletím obrázkem. Existují aplikace, kterými se můžete dívat na svět. Konkrétně tohleto je aplikace v iPhoneu, která má záběr na Tokio. A teď k těm jednotlivým budovám se objeví ikonky podle toho, třeba o který budově byla napsaná nějaká recenze, kde byla vyfocená nějaká fotka, o který byl napsaný článek na Wikipedii. A vy jak pohybujete tím iPhonem, tak se všechny ty body přesně situujou tak, jak máte umístěný ty budovy. Jestli jste to nikdy neskoušeli, zkuste si to nainstalovat aplikaci třeba Layer anebo Wikitude, uvidíte to na vlastní oči, můžete se rozvinout po okolí, po Brně a uvidíte Brno obohacený o informační články z Wikipedie třeba. To je přesně takový ten vizuální příklad augmented reality. Přičemž je dobrý vědět, že něco takového lze postavit na jakýmkoliv zdroj dat. Existuje aplikace, která se jmenuje TwiDAX, což je aplikace simulující burzu na Twitter účtech. Já jsem tady vzal zrovna Twitter účet in HD, vidíte tady jeho kurz, kdy během prázdnin se nic nedělo a teď v září tam začal ten kurz nějak klesat. Nevím, někdo ho zase začíná ty akcie prodávat, anebo co se děje. A opět teda, není to něco, co se odehrává kompletně ve virtuálním světě, protože ten účet existuje a ta aplikace může schování toho účtu brát nějaký data podle toho, jestli mu přibývají followeri nebo ubírají followeri a může ty data nějak promítat do té hry. Takže pro uživatele té hry se jedná o naprostou hru, ale samozřejmě pro ty původní tvůrce účtu to je realita. Opět jsme v jakýsi augmented realitě. Podobně existovaly hry na burzu, které čerpaly z reálných burzovních dat, akorát, že byste si pomocí nějaké aplikace do nich mohli sázet virtuální peníze. Opět, už to nebyl virtuální svět, nebyla to virtuální realita, byla to augmented realita. Ty data tam nešly náhodně, ale ty data vycházely z reálného světa. Dá se to postavit na jakýmkoliv zdroji dat, jakýmkoliv nesmyslným, osobním. Když teda, tady jsem říkal, že bychom měli hledat trochu, kde je teda konec toho soukromí. Příklad, kdyby některá škola zveřejnila studijní výsledky podrobně všech studentů, což tuším se teďka neděje a možná ani nesmí, tuším, nejsem si jistý. Kdyby to některá škola zveřejnila, lze vytvořit aplikaci, která bude brát jednotlivé známky těch studentů a někdo jiný může v klidu doma sedět v pokoji a sázet si na studenty jako na dostihy a sázet, jak bude ten student dobrý a když ten student bude mít dobrou známku, jak mu to vydělá peníze, když ne, tak nevydělá. Zní to strašně blbě, ale když se podíváte na současný svět, kde vedou všechny ty reality show, tak věřte, že něco takového by určitě uspělo. Ale už je to určitě pravděpodobně za nějakou hranici toho, co jsme asi ochotní si připustit, anebo to otestujeme. Kdo si myslí, že taková aplikace už je špatná a neměla by existovat, tak zvedněte ruku. Jeden člověk, druhý? Menšina, takže většina byste byli spokojení, kdyby nad vašima studijníma výsledkama někdo hrál hru a bavil se, opravdu? Zajímavý, ne? Tak já se ptám, každý na tom může mít jiný názor. Takovýhle hry budou v augmented reality vznikat, připravte se na to, jde jenom o to, jak moc budou dostupný ty data. Konečně tohle je další aplikace, která je postavená na Foursquare a využívá geolokace, jmenuje se Kingpin. A je to jakási hra na gangstry. V podstatě využívá toho, když se několik lidí čekne v jedné místnosti, což je teda na tom Foursquare, jsme v jedné místnosti a dám ten check-in, tak ono tady zobrazí, který lidi jsou ve stejné místnosti a vy máte možnost po nich vystřelit a je případně zastřelit, protože to je hra na gangsty. Takže ono to je jenom pro iPhone, kdybych já měl iPhone, tak vás tady zkusím teďka demonstrativně všechny postřelit, já ho nemám. Pokud někdo máte iPhone, tak může zkusit zastřelit mě, což nedělejte, abych pak měl přednášet. Ale opět se jedná o augmented reality hru, kdy vy v nějaké virtuální realitě můžete pracovat nad datama z reálného světa. A ač to může vypadat divně nebo ne, věřím tomu, že něco takového bude zábavný pro určitý typy lidí. Takže tohle byla ukázka na začátek, kam geolokace asi tak směřuje.
Ale bylo by dobré se vůbec podívat, jak geolokace funguje, proč ty aplikace vznikají dnes a proč nevznikaly třeba před 5 lety. Takže pojďme se teďka do trošku takový krátký technologický části. Geolokace ve vašich mobilech, tabletech anebo notebookcích může fungovat pomocí těch 4 technologií, přičemž ne všechny 4 musí být dostupný. Ta první to je technologie GPS, která pomocí triangulace ze satelitu zjistí vaši polohu. Další technologie pomocí telefonních vysílačů neboli takzvaných BTSek, ještě si ukážeme jak. Ta další technologie využívá Wi-Fi, jakmile máte jakýkoliv mobil, který má Wi-Fi nebo notebook, můžete využít geolokaci. A ta úplně poslední technologie, ta využívá vaši IP adresy nebo IP adresy vašeho připojení k tomu, aby zjistila, odkud se připojíte k internetu a kde se tedy nacházíte. Tohle jsou 4 technologie, pomocí kterých můžou vůbec vznikat aplikace typu Foursquare. Tyhle ty 4 technologie tu dneska máme, ale řekněme, že třeba ještě před 5 lety nebylo tolik mobilních zařízení, který by to splňovalo mobilu, který by měl GPSku a Wi-Fi, tolik nebylo, takže proto ty aplikace vznikají až teprve dnes. Tak, jak funguje GPSka, to asi tady vysvětlovat nemusím, to buď víte, anebo si najdete na Wikipedii, ale zajímavým oříškem je teda, jak vůbec použít třeba tu telefonní síť ke geolokaci. Já tady přijdu k takovému příběhu. Tohle je mapka zase tady okolí Kisku. A to je mapka z komunitního webu GSM.cz, která zobrazuje telefonní vysílače. Tady se můžete podívat, tohle je nejbližší telefonní vysílač, ke kterému pokud tady voláte, tak pravděpodobně jste asi připojení. Nebo můžete být připojení třeba k některému vedlejšímu, podle toho, jaký zrovna chytnete. A skutečně bylo spoustu nadšenců, kteří začali tyhle ty vysílače v městě hledat. Říkalo si, to je zajímavé, tady všude jsou okolo nás, tak my je budeme hledat. A byli to sportovně, zanášeli ty vysílače do mapy pomocí aplikací, do mobilu s nainstalovali aplikaci, která mu zobrazuje vysílače v okolí a velikost signálu a pak se snažili přiblížit co nejvíc k tomu vysílači a najít přesně, na kterým domě je umístěný. Ve chvíli, kdy přibyly nový, typicky když Brno dostalo 3G, což bylo tuším někdy loni nebo předloni, nedávno docela, tak na jeho přibyla spousta nových vysílačů, museli všechno obíhat znovu. Tady můžete vidět, vidíte nějaký vysílač O2 a O2 3G, Vodafone 3G. A opravdu to byly nadšenci, kteří sbírali takhle údaje o všech vysílačích. Tady se snažili každý vyfotit, takže tady vidíte ten dům, který je za rohem a úplně nahoře ty dlouhé antény, tak to jsou ty telefonní vysílače. A samozřejmě ve chvíli, kdy tyhle ty údaje máte, tak pokud víte, k jakému z těch vysílačů je váš mobil připojen, tak jste schopni udělat už rozumnou geolokaci. Pokud těch vysílačů vidíte víc, tak se ta vaše údaje o té vaší poloze zpřesní, už vzniká ta triangulace a můžete zjistit tu vaši polohu docela přesně. Aplikace v iPhoneu anebo v Androidu fungují přesně tak. Nedávali dohromady teda aktivity dobrovolníků, ale Google nebo další firmy se opravdu vytvořily celosvětovou databázi všech vysílačů, kterou si udržujou. Zajímavé je, že ji ani tak nevytvořili tak, že by to sami oběhli nebo že by ty data koupili. Oni si to nechali oběhnout a nechali obíhat námi. Pokud máte telefon s Androidem, tak i kdykoliv já jsem dneska tady procházel Brnem, stejně tak jako vy, on stále zaznamenává, který vysílače jsou ve vašem okolí a pokud mám v něm zapnuto polohu, že chci být geolokován, tak současně on i jednou za čas pošle ty údaje Google. Neví se přesně, jak často byli lidi, kteří to zkoušeli zkoumat, a tím pádem si doplňuje tuhletu celosvětovou mapu. Jakmile by se tady objevil nový vysílač, tak
Google to za nějakou dobu zjistí. Já si pamatuju u nás v Davici, když někdy před rokem se objevilo 3G, tak jsem sledoval několik týdnů, asi měsíc a půl, než Google zaznamenal nový 3G vysílače. Chvíli mu to trvá, než on zjistí, že mu to jakoby nahlásí spoustu telefonů, že to má vzít v úvahu, a od té doby už je spokojený. Já teda jsem si zvyk, že tady v Brně se ne vždycky má říkat Praha, takže já jsem se naučil fintujet, já říkám prosím Davice. Takže když budu říkat Davice, tak si představte to město, které se tady nemá říkat, protože v Davicích já bydlím. Takže tímhle tím způsobem my pomáháme udržovat summit celosvětovou síť pro geolokaci. Jak to funguje v případě Wi-Fi? V případě Wi-Fi to fungovalo velice podobně. Tady vidíte jeden největší server, který obsahuje databázy všech Wi-Fi na světě, nebo snaží se databázy všech Wi-Fi na světě. Víte, že spoustu regionů tam třeba nemá. Ale s Wi-Fi to bylo podobně. Na začátku bylo pár nadšenců, kteří procházeli ulicí a se zapnutým notebookem nebo telefonem a logovali, který Wi-Fi jsou v okolí. Zpočátku z velice zákeřných důvodů, protože ty Wi-Fi byly tehdy zpravidla nezabezpečený a oni k ním rovnou za pochodu hackovali hesla. Ale byly to první jakoby nadšenci, kteří pak sdíleli ty data a vytvářeli takovýhle mapy. Dneska už těch nezabezpečených Wi-Fi není až tak tolik, ale ukazuje se, že ty data, ta mapa těch Wi-Fi celosvětová má nějakou hodnotu, takže opravdu ten server Wiglenet má aplikaci, kterou si může kdokoliv nainstalovat do mobilu. Ona vám bude vytvářet mapu vašeho města, kudy budete chodit, a bude to nahrávat na ten server. Případně vám může i dohodnocovat, jestli jste nějakou Wi-Fi našli třeba první a tak. A ty lidi můžou být šťastný. Podobně to dělá Google, který jaksi opět to nedělá pomocí dobrovolníku, ale pomocí nás. Úplně stejným mechanismem. Já, když v mobilu budu mít zapnutou Wi-Fi a jdu tady skrz Brno, tak Google je schopen ty data k sobě zaznamenat a najít nový Wi-Fi, který tady jsou. Když jezdilo auto měřící Street View, tak to taky podobně logovalo ty Wi-Fi. Možná jste zaznamenali v Německu, okolo to byla aféra, že snímalo nejen názvy těch Wi-Fi, ale zkoušelo i snímat nějaký hesla. Takže jako byl tam nějaký soudní spor, který nějakým způsobem vyřešili. Ale nicméně tímhle tím způsobem Google a nejenom Google, i další firmy, jejichž seznam třeba neznáme, mají vytvořenou celosvětovou databázi Wi-Fi sítí, kterou si nějakým způsobem udržujou. A pomocí té databáze může nastat to, že já tady mám notebook, který z těch technologií, které jsem vyjmenoval, nemá ani GPS, ani telefonní signál, ale má tu Wi-Fi síť. A pomocí Wi-Fi sítě je schopen mě tady na nějakých 100 metrů zjistit, že jsem v tohoto chvíli přímo na Kisku. Takže na jedné straně to je opravdu užitečná služba. Na druhé straně v tomto případě vznikají otázky typu tohle. Myslíte si, že říct někomu adresu vašeho Wi-Fi serveru je citlivý údaj, anebo není? Kdo by nikomu neřekl adresu svého Wi-Fi serveru, a nikoliv proto, že by to nevěděl, až zvedne ruku? Je vás pár. Je to opravdu proto, že jelikož existuje celosvětová databáze, stále aktualizovaná všech takhle Wi-Fi připojení, tak se může stát to, že pokud já budu znát adresu vašeho Wi-Fi připojení, tak v tu chvíli znám i adresu, kde vy bydlíte. Vy se pak někam přestěhujete, můžete se přestěhovat klidně na opačnou půlku zeměkoule, já počkám nějakou dobu, než se to v té databázi zaktualizuje, a já si pak s přesností zhruba 100 metrů zjistím, kde ten router je, kde vy bydlíte, a takhle vás můžu mnoho let sledovat. Což vám může vadit, nemusí vadit, ale je dobrý to vědět. Když utíkáte před mafií, tak prostě sebou nikdy neberte Wi-Fi router. Kdyby se vás nějaký chlapec teda přeptal, jakou má váš Wi-Fi router adresu, tak si hodně dobře rozmyslete, jestli mu to řeknete, protože pak už mu neutečete. A
Samozřejmě ono to v této chvíli vypadá strašně vtipný, dokud nenastane nějaký skutečný případ, dokud se v médiích neobjeví zpráva, že mafie opravdu někoho zabila na základě takových informací, pak v tu chvíli najednou, což se klidně může stát, pak v tu chvíli najednou začnou lidi panikařit a začnou teda přemýšlet, co já to doma mám. Takže tohle to je vedlejší efekt všech těch geolokační databází. Tady je jenom taková ukázka, že ne vždycky geolokace funguje správně. Třeba jsem šel noční Prahou, já jsem měl před Davidsona, tak to se omlouvám, a najednou chci si zjistit, kdy mi jede tramvaj, a najednou se podle mého telefonu nenacházím v Davidsích, ale nacházím se v nějaký pustině. Tam okolo mě nebylo nic. Tak já si to mapu pomalu odzumovávám, a najednou na jedné straně vidím vodu, tak si říkám, tam bude nějaká řeka, odzumovávám dál, zjistím, že je tam moře. Pak se objevilo moře i na druhé straně, pak se objevilo na všech stranách a já jsem zjistil, že jsem na nějakém takovém ostrově u Střední Ameriky, v Antilách. A já jsem říkal, co to je? Tak to je přesně případ, kdy ta geolokace nezafunguje tak, jak má, to se vám může stát, kompletně všechny aplikace, které do té doby znáte v mobilu, to zblbne. Já jsem si chtěl zjistit, kdy mi jede tramvaj. Tak jsem se potřeboval zobrazit, jaký tramvajové zastávky jsou v okolí. Žádný. V okruhu tisíce kilometrů nebyla ani jedna tramvajová zastávka. Já jsem se chtěl podívat, kde jsou v tu chvíli moji přátelé, který jako mám v telefonu přes Google Latitude vidět zpravidla nějaký stovky metrů nebo 2-3 kilometry. Mě to ukázalo, že všichni mý přátelé jsou 10 tisíce kilometrů daleko. Byla noc, byla tma, já jsem říkal, mám se začít bát, nebo co se jako děje. Jo? Samozřejmě jsem byl stále v Davidsích, ale najednou ten telefon byl tak zmatený, nedokázal se s tou situací vyrovnat. Nastalo to proto, já jsem tenkrát neměl zapnutou ani GPSku, ani Wi-Fi síť, a on chytnul nějakou z těch BTS, která byla v té databázi Google z nějakého důvodu špatně zanesená. Je to jeden údaj, ale on tomu slepě věří a v tu chvíli si ten telefon myslí, že jsem v ostrově ve Střední Americe a já ho nejsem schopen přesvědčit. A podle toho, jak dobře jsou ty aplikace napsané, se stanou třeba totálně nepoužitelnýma a vy si třeba vůbec nezjistíte, kdy vám ta vaše tramvaj jede. Nastává to málo kdy, ale občas takovýhle chyby nastávají. Je dobrý věc, že to v té technologii je. Ono to nebude fungovat pořád, protože takových lidí, jako já, tam projde víc. Někteří budou mít i zapnout GPSku a jak si v té databázi se tenhle údaj časem sám opraví. Já jsem tam pak šel po několika měsících a tahle chyba se už neopakovala. Takže většinou jsou krátkodobí. Je to přesně ta finta, že ty databáze se pořád udržujou. My je udržujeme tím, že tam procházíme s mobilama. Tak já bych tady shrnul jenom ty technologie, jenom aby jsme měli představu. Buď můžete použít GPS, která má přesnost až jednotek metrů, ale jenom v otevřených prostorách. Třeba v tomhle prostoru máme spoustu oken, které by relativně mohla fungovat, ale obávám se, že možná ne. I kdykoliv jste v úzké ulici mezi vysokýma barákama nebo v údolí ve skalách, tak vám GPSka přestane fungovat a nezjistíte nic. Pomocí Wi-Fi sítí je to dostupný z přesnosti asi tak 100 až 200 metrů, což vychází z toho, že ta Wi-Fi má zhruba takovejhle dosah na volném prostranství, pokud přes sebou nemá žádný zdi. Takže pokud ten telefon vidí v okolí jednu Wi-Fi síť, tak zhruba s takovouhle přesností vás geolokuje. Kdyby těch Wi-Fi sítí viděl ve vašem okolí třeba 5, tak už může pomocí triangulace tu vaše polohu ještě nějak zpřesnit. Pomocí BTS, to je ta telefonní síť, se může jednat a buď o stovky metrů nebo až o kilometry, protože ten telefonní signál ten jde opravdu daleko. A poslední případ je IP adresa, pomocí která není teda vůbec přesná, ale pomocí který jste schopni zjistit vaši polohu třeba na kilometry až desítky kilometrů. V tuhle chvíli, kdybych se tady nechal zjistit pomocí IP adresy, tak by mi ty aplikace řekly, že jsi někde v Brně, ale netušili by, jestli jsem na severu Brna, anebo na jihu Brna, a
a nebo někde v nějaký vesnice v okolí Brna. Ale minimálně by aspoň zjistili, že jsem někde tady v Brněnském kraji. Já jsem chtěl, abyste viděli tyhle ty technické detaily, protože oni jsou relativně jednoduchý, jako dají se i logicky odvodit, ale tím, že jich je několik, tam vzniká spousta zmatků a velice často informace, které někde najdete, zjistíte, že jsou nesmyslné nebo lidi mají nereální očekávání. Třeba na jedné akci, která se podobala Dní D, který možná znáte z televize, kde různí lidé prezentovali svý nápady na aplikace, se objevil kluk, který chtěl vytvořit krásnou střílecí aplikaci, která bude v augmented reality a bude fungovat tak, že budeme třeba v jedné místnosti a já vás zastřelím tím, že po vás takhle mávnu. A což je schopen ten telefon zjistit opravdu, že vyděláte nějaký takovejhle rychlej pohyb a je i zjistit, jakým směrem je nakloněný. Takže v tom není problém. A skutečně jako ta jeho přednáška, ta jeho prezentace té aplikace byla velice dobře hodnocena a málem to vyhrál. Až na to, že je to víceméně totální nesmysl, pokud já i s tou nejlepší přesností, která v případě ty GPSky, která by nefungovala v té místnosti, ale venku, bych znal polohu toho člověka na úrovni několika metrů, tak si představte, že já budu střílet tamhle na blondětou slečnu, ale ve skutečnosti ten její telefon si bude myslet, že ona sedí o 3 metry dál, tam sedí ten pán, a já ve skutečnosti zastřelím toho pána. A takže samozřejmě tahle ta aplikace byla nesmyslná, ale protože málo kdo přemýšlí nad tím, na čem je ta geolokace postavená, bereme jako magický slovíčko, tak takovýhle věci nám nedojdou a ta aplikace prvou málem vyhrála tu soutěž, za který byly slíbeny i nějaký nemalý peníze. Jo? Takže opravdu jako sluch investorů se může dát ošálit a proto bych byl rád, kdybyste aspoň nějakou představu, jak geolokace funguje, včetně tohleto je typický případ technologie, kterou novináři nebudou schopni přebrat bez chyb. Protože ono to je sice všechno jednoduchý, ale máte tam vždycky několik variant. Ono v jednom případě můžete mít funkční třeba GPS a Wi-Fi, v druhém případě BTS a GPS, v dalším případě jiné dvě technologie. A to ty novináři prostě nepoberou. Ve chvíli, kdy se ty novináři objeví problémy geolokace, bezpečnostní problémy, můžu vám garantovat, že 80% těch zpráv, které uslyšíme v televizi a v novinách, budou špatně právě proto, že některé těch technologie zamění. A bude dobrý, když budete aspoň trochu tušit, na čem jsou postavený, abyste byli schopni ty zprávy zvalidovat, kdy opravdu jde o nějaký reálný nebezpečí a kdy nejde. Třeba médiama proběhlo, a to se nedostalo do televize, ale do rádia a do tištěných magazínů na iDnes, kdy právě pomocí triku, který jsem ukazoval, jak zjistit adresu té slečny, když znám adresu jejího Wi-Fi připojení, když v Praze, teda v Dejvicích, začala jezdit Wi-Fi tramvaj, nebo pro vás Wi-Fi šalina, tak někdo vymyslel, že když zná její připojení, tak může zjišťovat, kde se právě ta šalina nachází. A tak vytvořil aplikaci, která tohleto zjišťuje. Ta aplikace byla nesmyslná a nemohla fungovat proto, protože ta databáze toho Google se aktualizuje několik týdnů. Takže ve skutečnosti, když vytáhnu ty data z Google databáze, tak zjistím, kde se šalina nacházela před 3 týdny, což ještě vzhledem k tomu, že se každý den pohybuje po celém městě, není moc zajímavý údaj. Přesto všechny, ať už bulvární i odborní český média tuhletu zprávu převzali, protože nebyli schopni zvalidovat. A dokonce jsem sledoval minulý semestr tady na bloku expertů, byla nějaká přednáška, kde tam nějaký pán přednášel, že tohleto je možný. Tak říkám, není to možný a i odborníky to může zmást. A mate. Tak jenom proto tady tohle o tom tak dlouho mluvím, zkusme snížit informační šum. Jaká je budoucnost těch technologií? Ona nemusí být až tak růžová. V případě BTSek si mobilní operátoři prozatím v Číně řekli, podívejte se, oni jako tady staví na našich vysílačích, kterými za drahý peníze, jako jsme tady vybudovali, spoustu aplikací a my z toho nemáme ani korunu, co s tím uděláme. No tak udělali fintu a to, že
číselné identifikátory těch vysílačů, na kterých je ta geolokace postavená, protože tam má opravdu v databázi označení, že tenhle vysílač ten sídlí tamhle v té ulici, tenhle ten vysílač tamhle na té hoře, tak oni ty identifikátory těch vysílačů třeba každý den mění. Co znamená, že není možný pro někoho si tak rychle vybudovat tu databázi a druhý den ji znova změnit. Oni jsou schopní jako nabídnout vám smlouvu a prodat vám klíč, podle kterého oni mění ty čísla, aby byste mohli tu geolokaci používat, ale když je nezaplatíte, tak samozřejmě z toho nic nemáte. Prozatím to zkouší v Číně, ale až to se začnou jaksi kopírovat operátoři na celém světě a proč by to nedělali, tak jsem zvědavý, jestli jim bude Google, Apple, Microsoft a další firmy platit, nebo jestli jim to budeme muset platit my, když budeme chtít ty aplikace využívat, když budeme chtít používat třeba Foursquare, nebo jestli to prostě používat nebude, nepůjde. Takže situace zatím sice hezká, ale může se změnit. A konkrétně ty situace s Wi-Fi prozatím tu problematiku toho soukromí, to, že můžeme sledovat, kam se ta slečna přestěhovala, neobjevili ani média, ani politici. Až to objevějí, já bych se nedivil, kdyby minimálně v některých státech se na to objevily různý zákazy, limitování, možná i oprávnění. Já jako v tuto chvíli netroufnu říct, jestli je to správný, že můžeme takhle sledovat, není správný. To se musí teprve rozhodnout, ta hranice někde musí vzniknout. Takže ta budoucnost je prozatím s otazníkem. Tak, tohle jsou Google mapy a já se chci jenom zeptat, kdo z vás jste už někdy klikli na tohleto modré tlačítko vlevo? Zvedněte ruku, abych měl představu. Skoro nikdo. A vy víte, co to udělá? Řekněte to někdo nahlas mezi tím, co já tady zobrazím. Co pak to udělá? Někdo nahlas? Tak zavolejte, tamhle pán se hlásí. Takže já jsem si tady zobrazil mapu České republiky, kliknu tady na to tlačítko, který vy určitě máte ve vašich notebookcích taky. Mám tady dotaz, jako chci povolit stránce zjistit moji polohu, což je správně, protože bez mýho dotazu nechci vědět, aby Google věděl, kde se právě nacházím. Tak já mu potvrdím, že v tuto chvíli mu to povolím, nechám ho chvíli přemýšlet, chvilku, a co se stane, doufám, že se něco stane a vidíme, vidím tady přímo KISK, vy to tady nemáte vysvícený, ale je tam ružnice, která zahrnuje zhruba půlku téhle budovy a půlku budovy naproti, kde je Café Falk. Takže velice přesně určila moji polohu jenom na základě asi těch 5 nebo 6 Wi-Fi sítí, 8, 10, který tady jsou v okolí. Takže takhle funguje geolokace, takhle rychle, takhle přesně a nepotřebujete nic než normální notebook s Wi-Fi. Pojedeme dál. Otázka je, jak je složitý to naprogramovat, protože tady je několik programátorů, je to velice jednoduchý. Tady v podstatě vám postačí tenhle jediný příkaz. Tím to přejdou programátoři, už budou tušit, ostatní nepotřebujete vědět víc. Kdo jsou inovátoři v této oblasti? Tohle teda stránka z jednoho pornoserveru a to proto, že kdyby jsme přemýšleli, kdo vůbec první přišel s myšlenkou geolokovat uživatelé, tak skutečně to byly pornoservery a seznamky. Já jsem ty obrázky tady rozmazal, ty nejsou důležitý. Důležitý jsou ty texty v tomhle případě. Všimněte si, že když si uživatel zobrazí tuhletu stránku, já jsem si ji zobrazil teda v Praze, v Jivicích, tak mi to nabízí. Podívejte se, máme tady znám dvě slečny, 28 a 29 let a jsou zrovna z Prahy. Ten uživatel se raduje, naletí na to a pokračuje nějak dál. Je to samozřejmě nesmysl. Ta stránka si pomocí IP adresy zjistila, kde se nacházím. Nacházím se právě v Praze, doplnila mi sem tyhle ty údaje. Kdybych si tu samou stránku zobrazil tady v Brně, tak tady budu vidět Brno, když budu v nějaký menší vesnici, budu tam vidět název té vesnice a budu se divit, že zrovna z této vesnice jsou ty inzeráty. Ale hold, můžeme se divit, jako jestli na to někdo skočí, ale jelikož je spousta lidí, kteří jsou schopní otevřít přílohu s Anou Kurníkovou, která někdy nejenom exist soubor, ale zip soubor a ještě který je zaheslovaný a jsou schopní přesto udělat a ten virus spustit, tak existuje i spousta lidí, kteří na tohle to skočí. Tak
Jako, ale kdybychom měli někomu dát opravdu prvenství za geolokaci, tak jako by to opravdu byly porno servery a erotické seznamky. Pojďme se ještě podívat dál. V tuhle tu chvíli se představujeme aplikaci typu Foursquare, kdy tu vaši polohu nahlásíte třeba několikrát za den. Zkusme si představit, co by se stalo, kdybychom se nechali sledovat celý den, kompletně každou minutu. To je něco, čeho se spousta lidí děsí, někdo by to naopak chtěl. Co všechno by tak bylo schopný zjistit? Pojďme se jenom jakoby zamyslet. Jako, samozřejmě každý řekne, no tak zjistíte, kde bydlím, kde pracuju, kam chodím. Ale ve skutečnosti přijete na to, že se toho dá zjistit mnohem, mnohem víc. Máme tady s kamarád takovou skupinku, říkáme tomu Geek Trampové, máme tam takový logo s Androidem a s jablíčkem a pořádáme výlety. A na těch výletech se právě necháváme měřit přesně naši polohu a měříme to asi každých 5 vteřin, čili opravdu maximálně, co prostě nám technologie umožňuje. Tady máte mapku jednoho našeho výletu. Ono to vypadá, že jsme ušli strašně moc, ale ono jako skoro celý, to je cesta vlakem. Tady to malý kolečko jsme šli a pak opět cesta vlakem. Ale já ještě zobrazím tady kurejský GPS, který je tady zajímavý. Podívejte se na tu zelenou křivku. Jedna, která vidíte, jako, že na začátku jsme opravdu jeli vlakem, protože ta zelená křivka ukazuje rychlost, takže opravdu jsme jeli hodně rychle. Pak jsme teda šli, to bylo trochu pomalu, a pak jsme znovu jeli vlakem. Ale všimněte si třeba na té cestě vlakem, kde tam máte přestávky. Jako. Co to je? No to jsou zastávky. Já, tím, že jsme jednou projeli tu trasu a změřili jsme byli schopní, protože ke každému tomu bodu my máme jak časové údaje, tak polohu, jsme byli schopní najít zastávky po cestě a byli je schopní umístit na mapu. Možná by to nemuselo být přesný, kdyby ten vlak zastavil někde v polích, ale kdyby jsme to změřili několikrát po sobě, tak opravdu ty zastávky by nám tam zůstaly. Ano, nejenom ty zastávky, kdyby jsme to dokázali změřit u stovek tisíců lidí, kteří tam jezdí celý den, my bychom dokázali sledovat. My jsme schopni normálně extrahovat kompletní jízdní řád. Z toho, když budeme měřit několik stovek tisíců lidí, každý den jsme schopni zjistit nejenom vlakové trasy celé republiky, ale vyextrahovat jízdní řád celé republiky a nejenom ten pravidelný, ale zjistit veškeré nepravidelnosti, opravdu, jak ten jízdní řád opravdu funguje, když nějaký vlak má pravidelné zpoždění, tak zjistit, že opravdu má zpoždění. A zjistit i to, jakým to zpoždění má aktuálně, což u vlaku vám zpravidla píše ta cedule, ale tohle stejně by fungovalo i s autobusem se šalinou, takže by šla vytvořit aplikace, která by mi zobrazovala, bus tu měl být za 3 minuty, ale jelikož má zpoždění nějakých 800 metrů, tak to bude za 4,5 minuty pravděpodobně. Ta aplikace by se v 90% případů opravdu refila, protože by měla aktuální data. Stejně tak, kdybychom pokračovali dál, bychom byli asi schopni zjistit nějaký návštěv nebo otvírací hodiny prodejen, knihoven, zámku a spousty oblastí. A byli jsme schopni zjistit opravdu spoustu údajů. Údajů, které se nezjišťují úplně snadno, třeba Google jízdní řády v Praze chce už několik let zjistit a nemá je. V Brně má, protože Brno mu je dalo zdarma, Prahu mu je dát nechce. Opravdu pro spoustu firm by tohle mělo obrovskou hodnotu, což i znamená, že opravdu nás budou nějakým způsobem tlačit do toho, aby jsme se chtěli nechat sledovat. Prozatím skutečně v té aplikaci Androidu si lze zapnout, když se můžete. V této chvíli to klasické sledování vám pošle údaje Google asi jednou za 15 minut vaši polohu. Ale jste schopni dočasně třeba na půl hodiny si zapnout sledování opravdu permanentní, když potřebujete, aby nějaký člověk viděl, kde právě jste. A já jenom čekám, kdy přijde doba, kdy opravdu tohle se zapne naplno a budou se snažit z toho vytvořit nějakou defaultní hodnotu, což v této chvíli nejde, protože by se vám třeba vybila baterka. Ale jako časem to půjde a samozřejmě ty firmy to po nás budou chtít a ono to přináší spoustu výhod. Ale zase jako nějaký nebezpečí. Chceme být sledovaný, nechceme být sledovaný a kde je teďka ta hranice, to není úplně jednoznačný. To budeme muset nějakým způsobem stanovit. A kdo má stanovit tu hranici toho našeho soukromí? K
si ty firmy Google a další, ne, ty by jak se budou chtít ty data získat, protože ty data oni potřebují, aby mohli vytvářet jako oprávněně užitečné aplikace. Od politiků bych to taky nečekal. Já tedy, protože jsem původně biochemik, tak já můžu říct, že když jsem studoval, tak někdy před 15 lety nám profesor Pačes, později předseda Akademie věd, říkal, že jezdí pravidelně na nějaký mezinárodní kongres molekulárních genetiků, kde řeší, co se stane, až za pár let bude oskenovat lidem jejich kompletní DNA. Což bylo před 15 lety, ještě teďka to úplně nenastalo, ale už jsme maličký kruček od toho. Oni to před 15 lety řešili a zabývali se etickými otázkami a co všechno k tomu je potřeba. Opravdu stanovili logické hranice, který, co všechno, které informace lze poskytnout, které jsou vaše soukromí, které může vědět policie, kdo další. A opravdu na základě toho dneska vznikají zákony a opravdu se ta jejich práce nějakým způsobem vyplatila. Ten svět IT to má těžší, protože jednak se vyvíjí, když ta molekulární genetika se vyvíjí rychle, ten svět IT se vyvíjí rychlejc. A navíc molekulární genetika byla trochu predikovatelná na pár let dopředu, to ten svět IT není. A takže svět IT to má těžší, ale myslím si, že něco přesně takového by bylo třeba. Aby odborníci, a to na akademický půdě nejlíp, a odborníci tím myslím třeba i vy, protože vy tady všichni jste studenti informatiky, se zamysleli nad tím, kde jsou ty hranice a snažili se vytvořit a srozumitelně pro běžní lidi vytvořit nějaký základní pravidla, kterých se pak politici můžou chytnout, protože my nemůžeme čekat, že politik bude vědět, co lze povolit a co ne. Ten politik to potřebuje od odborníků a ty odborníci jste svým způsobem i vy. A zkuste nad tím takhle přemýšlet. Pokud nevíte, kde jsou ty hranice, já to taky nevím, ale zamyslete se nad tím, jestli by na akademickém prostředí a nejenom na úrovni České republiky, ale celého světa neměly vzniknout nějaké debaty, konference s takovými závěrama, protože to jediné může vést k tomu, že někdy nějaký politický orgán rozhodne anebo vydá správný rozhodnutí. Jakmile se k tomu nevyjádří odborníci a nezmapují ten problém, tak ty politikové se rozhodnou špatně. To můžete vidět, když se politikové vyjadřovali před lety k Facebooku, tak zpravidla těch zprávy v médiích byly totálně scestní. Těm relativně důležitějším otázkám budou scestní taky, pokud k tomu nebudou mít podklady. Já sice vím, že se v tuto chvíli myslíte, že vy nejste schopni změnit, ale přesto tady říkám, že tohle je i na vás, nikoliv na těch politicích. Ty se až teprve rozhodnou, ale nemůžou zjistit, co je správně a co ne. Pojďme dál. Dalším pojmem, který se spojuje s geolokací, je hyperlokálnost. Vychází z toho, že informace, které nám jsou velice blízké i regionálně, jsou mnohem zajímavější než informace, které jsou vzdálené. Já to ukážu na příkladu tady jedné takové kontroverzní aplikace, která se jmenuje I Just Made Love, možná ji znáte, kde to někdo vytvořil a lidi tam mají zaznamenávat, kdo právě kde měl sex. A já jsem tady se podíval v okolí, co zadali a z nás jsem tady našel, že na tady fakultě informatiky někdo popisuje, co právě kde a radí ostatním. Tak samozřejmě to je jasný, že ten údaj, když je to za rohem, je pro vás mnohem zajímavější, než když by to bylo na opačné straně Brna, a to je ještě mnohem víc zajímavější, než kdyby jsme se dívali na mapu Tokia. Tak přesně takovýhle typy aplikací teďka s geolokací vznikají. Já to nebudu dál komentovat, kdo bude chtít si najít, počíst si najde ijustmakelove.com. Jsou lidi, kteří tam skutečně ty data píšou. Spoustě lidí připadá, že nejde, že by něco takového tam měli psát, spousta lidí tam ty data píše. Jestli ty data jsou opravdu pravdivý, nebo jestli ty lidi nešli, netuším, ale ty data tam přidejlej. Tím dalším zajímavým použitím je vyhledávání dopravního spojení. A to je jedna z věcí, kterou vám my, Davidčané, opravdu závidíme. Protože to my v Praze, v Davidcích nemáme.
A to je proto, že Krno dalo Googleu údaje o jízdních řádech tady městské hromadní dopravy, takže skutečně můžeme vytvořit, já jsem schopen v mobilu zadat, chci se dostat do ulice Arne Nováka 1, což je teda tady KISK, jestli se nepletu, a najdi mi cestu. A to je, a v podstatě to jediné, co potřebuju, je poklepat na mapu prsten, tady je Arne Nováka 1, sem se chci dostat. Ten mobilní telefon si zjistí, v který stojím ulici, a rovnou mi ukáže, jdi 100 metrů rovně a zahni doprava, tam je zastávka Semilasso, tam jdeš na tramvaj číslo 1, nevím, jsem si jistý, a dojedeš až na zastávku, teď nevím, jestli Beveří, už nejsem jistý, tam vystoupíš a půjdeš 100 metrů rovně, pak zahneš doprava, asi tam. Velice pohodlný, funguje to mnohem líp než všechny ty klasické IDOSy, protože já, když jsem v Brně a neznám to tu, tak já nevím, že někde v okolí je zastávka Semilasso, že mám právě tam nastoupit. Takže já opravdu ten telefon znám moji aktuální polohu, v který ulici právě stojím a ulici, do které se chci dostat a spočítá mi, kde mám kde nastoupit, kde mám kde přestoupit, což je mnohem pohodlnější a mnohem líp odpovídá tomu mému problému, než ty aplikace, které znáte typu IDOS, kde musím teda zpravidla zadat, že chci jet ze zastávky Semilasso do zastávky, znát i tu konečnou zastávku. Teď poslední dobou už tam experimentuju i s adresama, ale dlouhou dobu to tam nebylo. Tak tohle je krásný příklad geolokace, předtím ty příklady byly spíš takový hry a vtipný, tak tohle je jeden z těch užitečných příkladů. Další zajímavost, když se zamyslíme nad tím, jak Google pracuje s datama, Google začátkem léta spustil navigaci, autonavigaci pro Android tady v České republice a zhruba v té samé době zveřejnil mapy, na kterých měří hustotu dopravního provozu. On to sice nikdy nepřiznal, ale okamžitě v tu chvíli můžeme přemýšlet, že on opravdu ty údaje z těch aut, který naviguje, si sbírá, měří a okamžitě má informace o tom, v který ulici je zácpa a dělá si mapu toho, samozřejmě, jaká je ta doprava, kde je rychlá. Opět vyvstává otázka soukromí. Ta aplikace je určitě strašně šikovná, je určitě strašně šikovný znát hustotu provozu v té dané době. A teď je otázka, chceme, aby to, jak rychle a kudy, odkud, kam jsme jeli, si Google pamatoval i za několik let, nebo to nechceme. A už jako tady opět vyvstává zase ta otázka, co si Google může pamatovat a co ne, a určitě se to bude řešit. Tohle je další aplikace, která ukazuje polohu Wi-Fi tramvají. Tahle ta teda opravdu funguje, protože je to tady dopravní podniky města Brna, Wi-Fi tramvají, Šalin, pardon, s veřejnou. Takže tady někde vidíte šalinu číslo 2 a tady to 6794, to nevím, jestli nebyl trolejbus, ještě vypadá tak veliký čísla. Ale skutečně tohle je aplikace, kterou si můžete do Androida nainstalovat, jmenuje se to Wi-Fi Tram a uvidíte aktuální polohu těch několika vozů, který mají v sobě Wi-Fi tady v Krně. A já se teďka budu chvíli věnovat Foursquareu. Nebudu vysvětlovat jeho základní pravidla, že jste se hlásili, že ho znáte. Takhle nějak vypadá základní použití Foursquare, kde já zjišťu, kde konkrétně jsou moji přátelé. Ale Foursquare se dá použít i jako jakýsi to-do list, kdy tady je zrovna článek horolezce, který vyšplhal na Mount Everest a komentuje, a na Mount Everestu je skvělý 3D signál, kdybyste tam někdy šli, tak si ho musíte vyzkoušet. A samozřejmě jako, je to zajímavé a nikdo si to nezapamatuje, k tomu se dá přidat to tlačítko Add to my Foursquare. Když se na ten uživatel klikne, tak ono se do Foursquareu zapíše, že tohle to chcete vykonat. A až byste někdy na Mount Everest šli, tak vás aplikace Foursquare upozorní, tenhle ten údaj jste si tady zapsali. Což se samozřejmě dá krásně využít k čemukoliv, třeba k marketingu, typicky k marketingu knihoven.
chcete spouštět nějakou novou službu, napíšete o tom na váš web článek, v čem ta služba spočívá, ale samozřejmě, než ten student přijde do té knihovny, tak to zapomene, že tu službu má vyzkoušet. Přidáte mu tam takový tlačítko, pokud ho ta služba zajímá, moc na to klikne, pak až přijde do vaší knihovny s Forstwarem, tak Forstware ho upozorní, tady něco máš, a ten student si vzpomene, že chtěl vyzkoušet tu službu. Taková jednoduchá a praktická věc. Určitě jste slyšeli, že pomocí Forstwaru můžete získávat nějaké odměny nebo slevy. Tady v Krně je teďka už možná odhadem tak 10 podniků, většinou restaurací nebo hospod, který vám přes check-in na Forstwaru nabízí nějakou slevu. Můžete se na to podívat. Ale samozřejmě můžete to využít i v knihovnách. Nic neříká, že pokud splníte nějakou podmínku, kterou vám tady Forstware nabízí, a tak nemotivovat ty studenty, aby k vám často chodili. Typicky, pokud jsou u vás dlouhé fronty, tak můžete třeba nabídnout, že starosta knihovny na Forstware, což je ten, který vám chodí nejčastěji, nemusí stát frontu, může předběhnout. Můžete vymyslet spoustu takových vtipných věcí, které budou motivovat ty lidi, aby chodili do té knihovny třeba častěji se čekovat, a tím jste schopný ty lidi z okolí tam lákat. Tady jsou i různý speciální případy jakoby odměn, které jste schopný zařídit, typu nějakých skupinových odměn. To je třeba ten Swarm Badge nebo Friend Special, který ten uživatel získá, pokud přijde do toho místa, do té knihovny s několika přáteli. Pokud tam přijdou tři a čeknou se najednou, tak jim se objeví na displeji tahle odměna, jste tady tři, vyhráváte cosi, můžete mu vyhrát cokoliv, lagát, slevu, cokoliv, co máte právě nějaký akci, a opět jste schopni takhle pomocí Forstwaru distribuovat nějakou odměnu. Když hledáte, jak oživit nějak zajímavý činnost ve vaší knihovně, tak přesně tyhle ty odměny můžete využívat, je to v zásadě zdarma, je to jednoduchý. Jsou firmy, které využívají Forstwear pro svoji prezentaci, třeba Zug.cz, možná znáte, který se zabývá recenzema restauračních zařízení, tak ten se pohybuje na Forstwear, má tam svý recenze a pomocí něho můžete najít. Tak se schválně podívejte, co tam píše, může vás to inspirovat. Tohle je trochu negativní příklad, když chtěl někdo ukázat, že zveřejňoval teda svoji polohu, není vždycky ideální, tak server Please Rob Me sleduje lidi, kteří posílají své check-iny z Forstwaru na Twitter a zároveň se je snaží spárovat s jejich adresama, který mají někde na jiných sítích, třeba na Facebooku. A pokud takový člověk napíše, jedu právě na dovolenou, a on najde jeho adresu, tak na mapce zobrazil člověk, který bydlí v téhle ulici, jmenuje se tak a tak, jel právě na dovolenou, please drop me, prosím, tykračte ho. Byl to vtip, tak rutý vtip, oni to nechali běžet asi pár dní a nebo týdnů, pak to zastavili, ale byla to ukázka, co lze pomocí jaksi těch pomocí geolokací a geolokačních sítí zjistit, jaký negativní dopad to může mít. Mám pocit, že se nezměnilo nic, že uživatelé to pořád posílají dál stejně, ale je dobrý o tom vědět. Samozřejmě, když jedete někam na dovolenou, můžete se tam čekovat, ale zároveň můžete někoho upozornit, že teda vás právě může vykrást. A kde je ta hranice, si opět musíte stanovit sami. Tohle je další aplikace postavená nad Forstwarem, je to World of Warcraft. Funguje v New Yorku a týmy z různých čtvrtí proti sobě bojujou a snaží se expandovat území svých čtvrtí tím, že se čekujou na území té čtvrti jiný. Je to teda opět další z těch her Augmented Reality, která může nějak zabavit ty lidi. Jestli se něco takového chytne, jestli něco takového poběží i tady v Krně nebo kdekoliv v Čechách, nevím, uvidíme. Forstwear můžete využít jako váš deníček. Tohle aplikace jsem teda s dovolením naprogramoval zrovna já a ta ukazuje všechny místa, kde jsem se kdy čeknul na Forstwearu. Velice snadno poznáte, kde asi jsou Davice.
A samozřejmě já si pak můžu rozklikávat ty místa, kdy jsem tam byl, ty čísilka znamenají kolikrát, a případně zjistit, s kým jsem tam byl, jaký fotky jsem tam pořídil, nebo jaký komentář mi tam kdo připsal. A můžu to používat jako jakousi formu svého deníku. Třeba dneska jsem se tady čeknul a napsal jsem, že tady přednáším na bloku expertů. A až se za pár let podívám na Foursquare, tak budu moct zjistit, že prostě si připomenu, že dnes jsem tady přednášel a uvidím tam i s kým jsem se tady společně čeknul, kdo teda tady ještě na Foursquareu byl. Takže velice snadno můžu generovat takhle jakýsi jednoduchý deníček. Seznamy knihoven na Foursquareu se můžete vytvářet seznamy různých míst, vznikly i seznamy knihoven. Zdaleka ne teda všech, vidíte v tomhle seznamu, který je případ největší, je 36 knihoven. Nevím, kolik knihoven je v České republice, ale počítám, že několikrát víc, neznám číslo. A můžete se všimnout, že já jsem byl už ve čtyřech. Nebo nevím, jestli to není naopak málo, ale jenom abych vám tady ukázal příklad. Tak tohle to je. Ano, tohle to je ten seznam všech knihoven České republiky, které jsou tady zadaný. Dokonce jsme si tady schopni podle kategorii odfiltrovat třeba College Library, teda nějaký vysokoškolské knihovny. Tady vidíte mapku, kde si můžeme rozklikávat. Tam slyším nějaký komentáře, je to špatně nebo. Ne? Ticho. Takže vidíme teda, že ty data tam nejsou všechny, ale samozřejmě pokud chcete, tak si takový seznam můžete tedy vytvořit plnohodnotný a pořádně. Ale ukazuje to, jak velice snadno jste schopni využít Foursquare jako platformu nejenom pro uživatele Foursquareu. Vytvořit takovýhle seznam, zadat tam všechny knihovny, může trvat pár desítek minut, nevím, kolik těch knihoven přesně je. A pak tuhle stránku můžu nabídnout komukoliv i vám, kdo nepoužíváte Foursquare, přičemž normálně mi vytvořit takovou mapku zabralo mnohem víc času. A tady můžete k těm bodům připsat i různý komentáře, můžu vidět jakoby návštěvnost těch knihoven, kolik lidí se kde čekuje, různý zajímavý údaj z toho můžu zjistit. Takže opět i nějaký způsob marketingu, nejenom knihoven, ale v zásadě čehokoliv. Našel jsem i tady seznam knihoven v Davicích, ten už takhle plnější. Hledal jsem seznam knihoven v Krně, ale neexistuje. Takže to za vás dělat nebudu, to je na vás, pokud někomu chybí, tak si ho vytvořte. Takže to jsou seznamy. Já tady chci ukázat, proč Foursquare se obecně bere jenom jako hra, kde se jenom čekujeme. Takže opravdu to, těch způsobů využití je víc. Nemusí to být jenom hra, můžete si říkat, že hra to je pro ty mladí nadšence do technologií a my třeba konzervativnější se v tom zkusíme najít třeba ten marketing nebo tady nějakou tuhletu užitnou hodnotu, protože jak říkám, opravdu tam ty hodnoty jsou, jenom nemusí být na první pohled úplně zřejmý. Tohle je příklad jedné marketingové kampaně, která využívala Foursquare. To je billboard, který je billboard na jídlo pro psy. A pokud se u něj kdokoliv čekne do toho billboardu, tak tady z toho okýnka dole vypadnou nějaký laskominy pro pejska. Takže samozřejmě ti lidi, kteří vědí, co je Foursquare, tady paní se čekuje a pejsek, která se napapá. Takových zajímavostí vzniká čím dál tím víc, kupříkladu Foursquare dveře. Někde v New Yorku udělali party, na kterou jste se dostali, nemohli dostat, protože ty dveře byly uzamčeny. A odemkli se vám na okamžik, jenom ve chvíli, kdy jste se na ty dveře čekli na Foursquare, tam se ozval zvučák na pár vteřin, mohli jste si otevřít a vejít dovnitř. Pokud nemáte Foursquare, tak se tam nedostanete, pokud máte, tak se tam dostanete. Podotýkám, že Foursquare má programátorské rozhraní pro tyhle věci, takže něco takového vytvořit není zdaleka tak těžký, jak by se vám mohlo zdát. Opravdu Foursquare zajišťuje to, že jste schopný z nějakého třeba mobilu nebo počítače, který je zevnitř těch dveří připojený, dostat signál do 2-3 vteřin od momentu, kdy se ten uživatel čeknul a pak ten počítač prostě sepne cokoliv, co už spustí ten zámek.
další vtipak byl Foursquare kufřík. To byl kufřík, který nešel otevřít. Jediný způsob, jak šel otevřít, bylo, že se opět do toho kufříku čeknete na Foursquare. Pokud se nejde čeknete, tak v tom kufříku byl skrytý mobilní telefon, který teda snímal ten signál, a Arduino, což je takový malý obvod, který je, ze kterého můžete snadno vytvořit takového malého robotka, který udělá cokoliv mu třeba z toho mobilního telefonu řeknete, v tomhle případě konkrétně odemknul ten zámek. Takže může to připadat složitý, ve skutečnosti to není tak složitý, jak se může zdát. Dalším případem takové akce je třeba čekovací muzejní noc v Brně. Můžete zvednout ruku, kdo byl na čekovací noci tady? 2, 3, 4, 5, dobrý. Tak čekovací noc byl vlastně takový případ, kterou teda minulý rok jsem já vymyslel pro Prahu, letos mě oslovila galerie tady z Krna, že by chtěli uspořádat to též, tak jsme se dohodli a vymysleli jsme tu akci tady v Krně. A v zásadě jde mimo jiné o to, jak udělat muzea zajímavější pro ať už mladí lidi nebo pro lidi, kteří se zajímají o moderní technologie a kterým ty muzea můžou připadat málo cool, málo zajímavý. A ukazuje se, že pro jistý typ lidí jenom to, že když přijete do toho muzea a můžete se čeknout, to znamená uděláte asi ten pohyb, se tímto muzeu stává mnohem zajímavější. Zní to divně, ale je to tak. A pokud se tedy ještě dohodnou společně, jsou propojeni v síti a můžou se vidět vzájemně, takže vzájemně vidí, kdo v kterém muzeu právě nahrává fotky, kdo v kterém muzeu komentuje, tak najednou i taková starší instituce jako muzeum se pro ně omladí. To opět říkám, tady občas se řeší marketing knihoven, jak tam dostávat mladí lidi. Foursquare může být jednou z těch cest, jak podobný akce vytvářet. Vzhledem, kdybyste to chtěli, tak doporučuji jenom ve větších městech, protože těch uživatelů Foursquare není tolik, takže řekněme Dejvice, Krno, Ostrava, Plzeň, ano, v těch dalších městech byste mohli taky, ale nečekejte tam žádný veliký dopad. Ten počet uživatelů roste, ale ještě jim to bude chvíli trvat. Na Foursquare jsou i různý značky, různý firmy, některé z nich tady určitě znáte, třeba Starbucks nebo CNN. Tady vidíte konkrétně seznam těch nejzajímavějších. Personální změny české Microsoftu. Okolo Foursquare vznikají různý zajímavé historky, protože já jsem říkal, že Foursquare je i ta hra a ty hráči mezi sebou soupeří, kdo se stane starostou toho daného místa, což je ten, který se tam čekuje nejvíc, a v tu chvíli se mezi sebou vyprávějí různý historky, kdo, kdy, kde, co zažil. Já tvrdím, že mám nejlepší historku z České republiky, já vám to řeknu, můžete mi oponovat nebo myslet lepší. Já jsem byl dlouhou dobu starostou v českém Microsoftu. Půl roku, rok, a najednou mi přišla zpráva, jako přestal jste být starostou v českém Microsoftu. Jsem byl teda smutný, že to byla významná firma, a 10 minut poté mi RSS.tečka vyhodila aktualitu na lupa.cz personální změny české Microsoftu. Já jsem padnul, tak rychle to mají a píšou o mě. Teď jsem rozkliknul tu zprávu a ona opravdu, Microsoft vydal tiskovou zprávu o aktuálních personálních změnách, ale ku podivu tam psal teda jenom o to, že se změnil generální ředitel, který ho vůbec nikdo nezná, nikoho se mě nezajímá, ale o mě tam teda nepsali nic. Ale opravdu několik vteřin mě zamrzlo, jako jestli si někdo neudělal nějaký vtip. Tak já tvrdím, že je to pozatím nejlepší historka v České republice, ale můžete to zkusit trumfnout. Věřím tomu, že se dřív nebo později najde i nějaká lepší. Možná. Tak, já tady... Protože jsem tady ukazoval spoustu her, tak tvrdím, že jakákoliv počítačová hra je s pomocí geolokace přenositelná do augmented reality. A u některých her jste to viděli, ale ať si představíme cokoliv, Tetris, Formule, Quake, tam je teda horší to střílení, tam to je opravdu jenom na dálku, to už jsme si říkali, že Quake na blízko by nešel. World of
Warcraft, prostě cokoliv si dovedeme představit, tak podobně jako jsme tady hráli ty Monopoly v terénu, si můžete představit, že si jakoukoliv z těch her můžeme zahrát v terénu opět v naší realitě. Příklady těch formulí na Android existuje aplikace, pomocí které můžete spolu závodit, ať už v autech, anebo v běhu. A nemusíte se vůbec znát, nemusíte být vedle sebe. Můžete být na opačné straně zeměkoule, ta aplikace zjistí vaši polohu, vy se dohodnete, že budete spolu závodit, kdo dřív uběhne 3 km nebo kdo dřív ujede 50 km. Ta aplikace sleduje, jak oba dva jedete, a ten, kdo dřív tu vzdálenost ujede, tak ten vyhrá. Ve skutečnosti vůbec nejste vedle sebe, ale můžete spolu závodit. Samozřejmě ta aplikace to může pak vizuálně doprovodit, aby to připomínalo tu klasickou hru, ale tohle to je jeden příklad augmented reality. Ten příklad toho World of Warcraft by mohl vypadat takhle, hromadní akce, který si můžete představit v terénu, v nějakém městě, kde teda bude uživatelů Foursquare hodně, si můžete představit, tady tohle, to je World of Warcraft a nějaká bitka, kde ty lidi se spolu mlátí. To skutečně teďka bychom našli velice podobné akce, kde uživatelé Foursquare pořádají srazy, kam společně přijdou a čeknou se a mají z toho radost, že se jich sešlo třeba 50 a dostali za to nějaký odznáček. Stačil by drobný rozdíl, ty uživatelé by byly rozděleni do nějakých týmů, každý by měl nějakou roli, jako v tom Warcraftu má někde bojovník, někdo léčitel, takže místo tlačítka check-in by někdo z nich kliknul na tlačítko atak a někdo jiný by kliknul na tlačítko léčit. Udělalo by to 50 lidí v jedné místnosti a teďka by koukali, který tým by vyhrál. Jako jo. Tak takovýhle aplikace určitě přijdou jako herní průmysl, tohle bude zkoušet, prozatím je příliš asi brzo, není tedy tolik těch uživatelů, ale počítejte s tím, že všechno, co známe z herního světa, z toho světa, který poznáváte doma před obrazovkou toho počítače, tak to se bude přesunovat do ulic, do hospod a lidi takovýhle akce budou dělat dřív nebo později v terénu. Tak, tady mám takový tvrzení, které vám teďka už asi nemusí připadnout odvážný. Kromě počítačových her a pornografického průmyslu má geolokace tisíce významných, byť méně zajímavých využití. Viděli jste, že opravdu to nejzajímavější, co jsem říkal, tak to opravdu byly ty hry. Z těch praktických mám jenom několik střípků. Zavolá telefon pomoc nemohoucí babičce? Někdo zkoušel vyset aplikaci, která, když ta babička má s sebou ten telefon a teďka ta babička někde uklouzne nebo omdlí a zůstane ležet, tak ten telefon zaznamená, že spadnul a pokud se nějakou dobu nehne, tak může zavolat záchranku i spolehou té babičky. Což vypadá šikovně. Není samozřejmě nějak jakoby vyřešeno, jak to odlišit od té situace, kdyby té babičce ten telefon vypadnul z kapsy, jak teda, aby záchranka nepřijela k zapomenutému telefonu. Ale nicméně o takovýhle aplikace se lidi snaží a vymýšlejí a určitě, až se to dotáhne do konce, tak to bude velice užitečný. Výhodou je, že se k tomu nebude potřeba kupovat žádný drahý speciální zařízení, postačí vám telefon. V tuhle chvíli taky drahý, ale cena těch telefonů klesá, takže v nejbližších několika letech telefony, které tohle dokážou, budou lidem běžně dostupný. Pomoc nevidomým, možná znáte tady i pár nevidomých v Brně, dost si chválí Foursquare a různé geolokační služby, protože můžou zjistit, kdo z lidí právě na nějakém místě, anebo co je okolo nich, což by jinak nemohli. A nebo příklad kultury. Já jsem tady říkal, dovedete si představit na náměstí Svobody augmented reality výstavu třeba parodii tady brněnského Orloje? Představte si to, že tady ten černý brněnský Orloj vyvolal spoustu reakcí. A nejednou představte si, že teda se k tomu chcete nějak vyjádřit. Tak kdybyste chtěli postavit vedle nějaký skutečný fyzický parodie, tak byste museli poprosit, požádat nějak magistra, aby vám to povolil, on vám to nejspíš nepovolil. Ale proč to udělat v augmented reality? Existují aplikace, které to už umí, vy do nich jenom nahrajete vaše data, 3D modely nějakých objektů, které vytvoříte v nějakém 3D studiu nebo v grafickém programu. Návštěvník může přijít a může procházet na náměstí Svobody a koukat se skrz ten mobilní telefon, obcházet si ty jednotlivé monumenty a kochat se jima.
Můžete argumentovat, že ne každý má samozřejmě takhle telefon, v tom případě se dá na nějakou hodinu dohodnout průvodce, který si vezme třeba velký iPad, bude ho držet nad sebou, za ním bude stát 15 lidí, průvodce bude volat a před sebou právě vidíte objekt, který vytvořil Jirka Novák a ty všichni to uvidějí. Sice nikdo a někdo se nebude koukat, tam nic neuvidí, on to bude prázdný, ale ty lidi se budou koukat skrz ten iPad před sebou, opravdu uvidějí ten předmět. Kdyby tohle někdo udělal a je to možné, není to tak obtížný udělat, tak se okamžitě o tom bude psát v novinách, to se dostane i do televize. Takže a tohle to vám nemůže nikdo zakázat jako v augmented reality prostoru, takovýhle akce můžete snadno vytvářet. A bavil jsem se s nějakýma umělcema, říkají, že jako augmented reality je zajímá a že určitě v takovém prostředí nějaký věci někdy vytvářet budou. Můžete vystavit třeba sbírku obrazu nebo sbírku fotografií po městě, který ten uživatel uvidí skrz třeba ten mobilní telefon a můžete je vystavit na místa, ke kterým se vážou. Můžete vystavit třeba úryvky románů k místům, ke kterým se právě vážou a zapropagovat tak třeba přímo českou literaturu. Tak a to je konec. Takže já jsem to stihnul dvě minuty před finálem. Takže v tom případě máme asi poslední krátký čas na vaše dotazy. A pokud byste nestihli ty dotazy tady a chtěli byste pokračovat, tak Petr říkal, že bude jakási afterparty a prý asi v kafé Falk. Takže pokud vás to téma zajímá, tak se tam pak můžeme přesunout a můžeme tam chvíli pokračovat v debatě. Takže nějaký dotazy, které bychom stihli, hlašte se. Žádný dotazy. Vymyslel si nějaký dotaz. Nebo se vám zeptat já. Nikdo. Tak nevadí. Takže v tom případě já vám děkuju. Na moment, tamhle, pan. Konference DevConf. Teď si nevybavuju, že bych na takové konferenci byl, ani že taková, můžete mi napovědět, jaká konference to je? A tak tam mě neinspirovala, neviděl jsem to. Tak, jestli nejsou žádné dotazy, tak já vám děkuju a s některými z vás v Café Folk nashledanou.